Tak jo. Tak já. Chcete hrát tenis, jo? Ty tři holky, chcete hrát tenis? Chcete to bouchat jako já? 50 volejů na stěně. Přidávka levou, pravou. No tak taky musíte se zúčastnit přípravy tenisového hřiště, jo? To znamená normálně stáhnout starý povrch, jo? A dát tam novej, aby se nám potom pěkně běhalo. A takovýhle koleček, co tady nakládám, takových už je dneska nejmín 50. Zejta pořádíš, už to bude takových 50, 150. Takže pánové, to je kondička, jo. Tak. Doufám, že jednou budete hrát dobrý tenis, ale protože budete taky mít sílu rukou, jo. Tak. A den. Tady jsou ty hřiště, jo. Tady to kolečko bapnem.